Který nám bude teda povídat o erupcích na hvězdách různého typu a souvislosti teda se slunečními erupcemi, co v tomhle tom duchu vlastně proběhne. A další potom ty přednášky budou teda pokračovat s menším zpožděním. Říkali jsme tak minimálně 3/4 hodiny, maximálně 2 hodiny povídáme. Teda vám předávám slovo. Tak děkuji za úvod, děkuji za pozvání tady na vaše setkání sekce. Já jsem teda pracovníkem Astronomického ústavu Akademie věd a pracuji ve slunečním oddělení, takže se zabývám fyzikou slunce a zejména tedy erupcemi na slunci. Ale poslední dobou nebo posledních několik let jsem se taky začal trošku zajímat o erupce na hvězdách, protože ono to se spolu souvisí. A mám řadu kolegů v zahraničí, ve Spojených státech a jinde, kteří se zabývají právě erupcemi na hvězdách, takže jsme dokonce vytvořili i takovou skupinu pracovní, kde jsme diskutovali ty souvislosti erupcí na slunci a na hvězdách, to bylo ve Švýcarsku. Takže mě to jako začalo docela i zajímat a dokonce jsem měl jednu studentku z Brna, z fakulty, diplomantku, která zkoušela něco s těmi eruptivními hvězdami, Šárka Dičková, možná ji znáte někdo. Nevím, co dělá teď, ona pak nějak už jako odešla z toho oboru, nebo nechtěla to dělat dál. Má dítě. Prosím, jo, má děcko. Znáte jo. Jí? Já znám, ale jo, nemám bližší. To jsem ani nevěděl, no to je jedno. A prostě ona teda ve své diplomové práci také se pokoušela něco pozorovat, dokonce jsme zkoušeli i v Ondřejově na 2-metrovém dalekohledu pozorovat spektra eruptivních hvězd. Takže já bych vám ve stručnosti něco k tomuto tématu řekl. Říkám znovu, já jsem sluneční fyzik, takže jako o proměnných hvězdách toho tolik nevím. Nicméně vlastně ty hvězdy eruptivní jsou svým způsobem také patří do kategorie proměnných hvězd, se dá říct, i když ta proměnnost není teda periodická, ale jsou to prostě jakési náhlé procesy, ale mohou probíhat na pozadí proměnnosti určitých hvězd, například toho typu, že když hvězda rotuje a má velkou skvrnu, že, tak jak rotuje, tak prostě vykazuje periodické změny ve fotometrii v důsledku rotace ty hvězdy, to asi znáte. A nebo naopak jsou hvězdy eruptivní, které jsou jaksi součástí vícenásobných systémů, třeba dvojhvězd nebo trojhvězd, takže vlastně vy můžete pozorovat, třeba to kolegové dělají někteří, že jsme tady probírali, pozorovat třeba dvojhvězdy, že jo, jak to dělat teda fotometrické křivky a přitom můžete zachytit tam nějakou erupci. To třeba byl velký úspěch družice Kepler, která vlastně v případě mnoha hvězd zachytila teda velmi silné erupce, o tom bych se tak zmínil ke konci. Takže já bych vám tedy něco řekl o těch erupcích trochu na slunci něco a potom, jak vypadají třeba ty erupce na hvězdách, jaká spektra pozorujeme na hvězdách, jaké jsou ty fotometrické křivky a co je na tom zajímavého a co by bylo zajímavé do budoucna jako zkoumat fyzikálně. Mě osobně nejvíc jako zajímá fyzika těch hvězd, jako atmosfér těch hvězd, co se děje v těch atmosférách, když tam vznikne ta erupce, tak co tam probíhá za procesy. Já se o tom krátce zmíním, ale bohužel času není tolik, abych mohl se zacházet do nějakých detailů. Vůbec první erupce, která byla pozorovaná na slunci, tak to bylo v roce 1859, to asi dobře znáte. To byla takzvaná Carringtonova erupce, Carringtona znáte. A ten tedy Carrington a potom ještě další pozorovali aktivní oblast na slunci, my tomu říkáme aktivní oblast, kde bylo mnoho skvrn, to je kresba tohle, a tam se najednou prostě objevil takový oceán, takový jasný červík, velice jasný, který prostě svítil po dobu nějakých minut. A potom se ukázalo, že došlo k řadě problémů na Zemi, výpadek telegrafního spojení, některé linky posílaly falešné zprávy a tak dále. Prostě došlo k nějakým geoefektům, že ta erupce prostě produkovala nějaký proud částic a záření, které porušily teda
jaksi rovnováhu na Zemi a v geosféře, což jsou jevy, které dneska dobře znáte všichni, říká se tomu dneska kosmické počasí, ty erupce nebo ty výrony koronální hmoty, coronal mass ejections, ty právě způsobují řadu problémů třeba na Zemi nebo pro spojení, pro komunikaci, pro kosmonauty a tak dále. Takže to už vlastně tohle vzniklo hned při té první erupci, která byla vůbec pozorovaná. Ono pozorovat vlastně erupce na Slunci není úplně tak jednoduché, protože tohle byla takzvaná bílá erupce. To byla emise záření v bílém světle, v optickém oboru. To je to, co třeba na hvězdách pozorujeme dnes velmi běžně a celkem jednoduše, ale na Slunci to je docela těžké pozorovat bílou erupci. A je to prostě proto, že ta emise zase není až tak silná, aby jako v porovnání s tím jasným pozadím Slunce byla vidět. A kdybyste pozorovali Slunce jako hvězdu, to znamená, byste si prostě zintegrovali záření z celého disku Slunce, tam se říká odborně the sun as a star, Slunce jako hvězda, tak byste tam vlastně neviděli nic, protože to zjasnění bylo tak malý, že ta ploška té erupce je malinká. A to pozadí, protože Slunce má poměrně vysokou teplotu, že jo, povrchovou, tak svítí hodně, tak byste tam vlastně tu erupci skoro neviděli. Ale u těch hvězd pozdního typu, chladných hvězd, o kterých budu hovořit, tak tam je to jako situace úplně jiná. No, tady máme obrázek Slunce, tady je nějaká skvrna, aktivní oblast. Je to taková, jako takové video, taková montáž určitá, kdy se jakoby k tomu Slunci přibližujeme a uvidíte, jak se bude tady ta oblast zvětšovat, až dosáhneme fantastického rozlišení, které samozřejmě na hvězdách nikdy nemůžeme dosáhnout. A ve finále uvidíte obrázek, nebo obrázek video ze Solar Optical Telescope na družici, na japonské družici Hinode. To je vlastně největší sluneční dalekohled v kosmu, který má průměr 50 cm. Ve srovnání třeba s Hubblem nebo s jinými dalekohledy je to daleko menší, ale na Slunce to stačí, tam je zase hodně světla. Tak uvidíte potom erupci, jak se tam vyvíjí v čase. V této oblasti vznikla veliká silná erupce. My tomu říkáme X-class flare, erupce 3DX, to jsou ty úplně nejmohutnější a nejsilnější. A uvidíte, jak se tam erupce rozvine. Je to pozorováno přes filtr ionizovaného vápníku, kalcium 2, přes kalciový filtr, kde ty erupce jsou velmi dobře vidět. My většinou na Slunci ty erupce pozorujeme přes nějaké úzkopásmové filtry, třeba H-alpha, klasický filtr, že? Nebo vápníkový filtr, protože ty bílé erupce v tom širokopásmovém optickém oboru, jak jsem říkal na začátku, tak ty jsou jako docela vzácnosti, nebo jsou jako těžko detekovatelné. Takže já vám tohleto ukážu a pak bych ještě k tomu podal nějaké další vysvětlení. Se blížíme ke Slunci, tady vidíte tu aktivní oblast, to už je to rozlišení z té družice, velmi vysoké, vidíte tady skvrnu. A tady právě vznikla krásná erupce, veliká, která rozsvítila v té oblasti. Tohle je potom magnetické pole, které taky ten dalekohled umožňuje měřit. To jsou dvě polarity magnetického pole v té oblasti, takže tam je složité magnetické pole, tak skvrn, to víte, že tam jsou vysoká, silná magnetická pole a tak dále. Když se potom podíváme na takový snapshot, na jeden z těch obrázků té erupce, tak tam se dají rozlišit dvě struktury, takové důležité. My tomu říkáme erupční vlákna, to jsou tady ty, tato dlouhá vlákna zde, dvě takhle. Ta vlákna mohou mít různý tvar, že záleží na typu té erupce. A to je vlastně jakoby zakotvení velkých magnetických smyček, které zasahují vysoko do korony. A ty smyčky vlastně vidíme tady, to jsou takové smyčky magnetické, které jsou zakotveny dole v té chromosféře, toto je vlastně chromosféra, že? A sahají poměrně vysoko, několik třeba desítek tisíc kilometrů do korony. Tady jsou ty vrcholky těch smyček. A vidíte, že ty smyčky také docela výrazně tady svítí, podobně jako
ty ta vlákna. To je docela důležité potom rozlišit, co vlastně pozorujeme. Že my na Slunci můžeme si zaměřit třeba štěrbinu spektrografu, nebo můžeme se dívat prostě na jednotlivé detaily, můžeme zkoumat třeba světelnou křivku tady té oblasti, jak se v čase to vyvíjí, nebo tady, a nebo naopak v těch smyčkách. A tam to bude jako určitě jiné, protože to jsou jiné struktury geometricky a i fyzikálně jsou jiné. Na hvězdách je to samozřejmě problém, protože na hvězdách, když budeme pozorovat takovouhle erupci, my si také myslíme, že tam jsou takovéto erupce na hvězdách pozdního typu, tak tam vlastně vidíte, všecko se to integruje dohromady, že? Takže tam dostanete nějakou světelnou křivku v nějakých filtrech, ale vy vlastně přesně nevíte, co se vám tam všechno dohromady jakoby míchá. Pokud ty struktury mají různé fyzikální vlastnosti, tak je to trochu složité. K tomu bych pak ještě došel. Tady jsou vidět ty smyčky krásné, jak jsou potom zobrazeny, kdybyste viděli na okraji Slunce ty smyčky, to je z koronografu obrázek, z velkého koronografu v Polsku, do Wrocławi. To je Białkow, to je observatoř blízko Wrocławi, patří to Wrocławské univerzitě, tam mají velký koronograf, 50 cm. Tak to je obrázek smyček erupčních v čáře H alfa. Vidíte, že to jsou vysoké útvary, tam to plazma potom stéká dolů s velkými rychlostmi, až 100 km za hodinu se pohybuje. Takže to je velmi dynamický útvar. No teďka bych se zase vrátil zpátky trošku tak něco mezi Sluncem a hvězdami. Toto jsou pozorování s malým rozlišením celého disku Slunce. Je to s hvězdami v Kupici od kolegyně Markové. Ona to zpracovávala, Eva Marková ze sluneční sekce. A tady vidíte teda jeden obrázek je v čáře H alfa. A druhý obrázek je v čáře vápníku CA2, to je 3934 angstrémů, to je vlastně oblasti modro-fialové, tady je HLP červená. A oni tam prostě získali jako celou sérii těch snímků přes tyto dva filtry a z toho jsme právě zkoušeli dělat jakési křivky světelné v těch dvou barevných filtrech, to vám ukážu, to právě dělala ta Šárka Dičková, to zkoušela. A takže tady vidíte taky erupci poměrně velkou, jasnou, zabírá docela velkou plochu. Vidíte, že v té vápníkové čáře ta erupce vypadá docela jinak, samozřejmě je celkem přirozené. A potom, když se z toho udělala jakýsi časový vývoj, tady je čas a tady je jakási relativní intenzita, tak tady vidíte, to černé je teda čára H alfa a to červené je vápník. A tady dole je záznam z měkkého rentgenového teleskopu GOES, to je americká družice, která neustále monitoruje Slunce a zaznamenává v reálném čase, zaznamenává průběh rentgenové, měkké rentgenové intenzity na erupcích. To si můžete pustit na internetu, na monitoru a uvidíte prostě, jak se tam hejbe a najednou tam ta erupce třeba vyběhne, my to používáme jako vlastně takový signál pro to, aby jsme začali třeba pozorování tady v Ondřejově na našich optických teleskopech. Tak tady vidíte, že ta čára H alfa a ta čára vápníku velmi pěkně koreluje, tady je takový prudký nárůst, to je typické pro ty erupce a potom takový pozvolný pokles, tomu se říká graduální fáze, která může trvat desítky minut. A ta korelace je velmi dobrá, tak to si tedy pamatujte, protože u těch hvězd to vychází úplně jinak a to je právě docela zajímavé. No. Ovšem, když potom byste udělali takový experiment, který já jsem udělal před pár lety s svým kolegou Arkem Berlickým, taky z Polska, který u nás pracuje částečně, tak jsme udělali takový experiment, že jsme vzali tu erupci z té družice japonské Hinode, kde opravdu vidíme spoustu detailů a vidíme tam hlavně zvlášť ta vlákna a vidíme ty smyčky. A my jsme tedy udělali křivku světelnou, tady je zase čas, tady je nějaká relativní intenzita a ta plná čára, ta ukazuje jako světelnou křivku v té vápníkové čáře, když jsme prostě sečetli všechny ty pixely z toho obrázku, nebo z těch obrázků, protože to je časový vývoj.
No tak vidíte zase, že je to podobně jako předtím, na tom obrázku předchozím, tady máme taky vlastně kalcium je toto, že? Tak to vypadá zhruba podobně, kvalitativně je tady prudký nárůst, impulzivní fáze, nebo impulzní fáze, a potom je tam takový graduální pokles. Ale když jsme to jako rozdělili, že jsme udělali dvě křivky, zvlášť jednu jsme udělali pro ta vlákna, která jsou opravdu zakotvena nízko v té atmosféře, v chromosféře, to je vlastně zakotvení těch smyček. A druhou křivku jsme udělali jenom pro ty vrcholy těch smyček, nebo pro ty smyčky, které tam byly vidět v emisi na těch snímcích. Tak to vychází trochu jinak. Především tohleto tečkované, to jsou ta dvě vlákna. Tak to vypadá velmi podobně jako ta plná křivka, takže v podstatě se dá říct, že ta integrovaná emise té erupce je dominována těmi vlákny tady v tom případě. Ale tady ta nižší křivka, poměrně slabší, nám ukazuje, jak se mění intenzita v čase v těch smyčkách. A tam vidíme, že je to trošku jinak. Tam žádná takováhle impulzivní fáze není. Je to takové poměrně pomalý nárůst, je to ploché. A pak najednou po určitém čase, když bychom si vzali, že to maximum je někde tady, 2 hodiny 40, tak někde ve 3 hodiny, což je asi po 20 minutách, tady nastává takový nárůst, takový pík. Protože to je ale podstatně slabší než záření těch vláken, tak se to tady na té velké křivce tolik neprojeví. Tady je takový malý hrb, ale to není skoro vidět. Nicméně je to zajímavé principiálně, protože kdyby náhodou se ukázalo, že třeba na Slunci ty smyčky jsou dominantní a že jsou mohutný a velký a jsou daleko třeba intenzivnější než ta vlákinka dvě, tak by to mohlo být opačně, mohlo by prostě třeba v té čáře vápníku být vidět, že se tady najednou objeví takový velký hrb, protože by byl způsoben tímto a ta impulzní fáze by nebyla tak důležitá. A to je přesně to, co se objevilo na hvězdách chladných, a k tomu já dojdu za chvíli, tak jenom jsem to chtěl ukázat, jaká je situace na Slunci. Jinak pro vaši jaksi informaci, my teďka jsme vyvinuli ve slunečním oddělení v Ondřejově jsme vyvinuli robotický teleskop, který bude monitorovat právě sluneční erupce roboticky, automaticky v čáře H alfa a v čáře vápníku. A ten jsme umístili vlastně tady, možná to tu znáte, tady je geodetická observatoř v Ondřejově, vedle naší hvězdárny v lese je geodetická observatoř, výzkumný ústav geodetický a kartografický Praha. A ty tam mají takovou geodetickou věž, ta je někdy z 30. let minulého století, před válkou postavená, tak nám dovolili na tu věž nahoře postavit teda kopuli a dát si tam ten dalekohled. Takže tam snad ten snímek je o něco lepší než jinde na observatoři. Je tam vinda? Prosím? Je tam vinda? Ne. Schody jsou. Schody do góry. Vindy nemá. To je spotřebné. Vinda je spotřebné. A to je ten robotický dalekohled, ten má průměr 30 cm. Optika byla vyrobena v Turnově, v optických laboratořích v Turnově a mechanika dělali naše dílny v Ondřejově. Montáž je robotická, americká, tak teďka to jako je ve zkušebním provozu a oživujeme to, tak se těšíme na ty výsledky. No, teďka bych teda něco řekl o těch spektrech hvězd. Tak tohle je známý obrázek, to je jenom pro připomenutí, to je sluneční spektrum, takzvané fotosférické spektrum. Já se omlouvám, že některé ty slajdy jsou v angličtině, já jsem to včera tak nějak zkombinoval a už se mi to nechtělo předělávat, ale jistě všichni umíte anglicky, tak to asi není problém. Tak toto je spektrum fotosférické Slunce, to všichni dobře znáte, tady jsou známé Fraunhoferovy čáry, takže tady třeba vidíte čáry H a K vápníku, o kterém jsme hovořili před chvílí. Tady máte někde, tady je tohle asi H alfa tady, 6560, to by měla být H alfa, ano. No a řada dalších čár, tady jsou čáry sodíku, sodíkové čáry, D1, D2 a tak dále. Ovšem, pokud vznikne na Slunci erupce, tak většinou
my nepozorujeme fotosféru, ale pozorujeme chromosféru, protože ta erupce, jak se pak ještě zmíním ke konci, a to předpokládáme, že je stejné i na hvězdách, ta erupce vzniká hlavně v té chromosféře. Tam dochází k hlavním procesům ohřevu plazmatu. A ta chromosféra, jak víte, je nad fotosférou, a protože normálně chromosféra je poměrně transparentní vrstva, tak třeba jako když pozorujeme čáru H alfu nebo tu čáru vápníku, tak tam z ty chromosféry toho moc nevidíme, jenom v tom centru čáry je vidět chromosféra, tak je tam vidět, samozřejmě, že když se díváte plazmovým filtrem H alfy, taky tam vidíte, že jo, chromosféru, ale jakmile už po vodě jdete dál do středu čáry, tak už jdete dál do fotosféry. Že? Takže na pozadí této fotosféry, tohoto spektra, potom vlastně vzniká spektrum emisní erupcí. Tohle to je spektrum takzvané absorpční, ty čáry jsou absorpční, protože ta fotosféra absorbuje záření, které přichází ze spoda, z nitra hvězdy, a v těch jednotlivých spektrálních čárách se to záření pohlcuje, proto jsou tmavé. Ale v té erupci naopak, tím jak se to plazma celé ohřeje, tak to plazma začne svítit v emisi a přes ty absorpce se překládá vlastně erupční emise. Vypadá to takhle. Tady vidíte třeba časový vývoj spekter v čáře H alfa, takové erupci. Tady je to samý v čárách vápníku. Tohle je čára K, tady je čára H. Vedle té čáry H je ještě jedna čára vodíku, taky H epsilon. Tak tady vidíte tu tmavou černou Fraunhoferovu čáru, že tady taky. A přesto se překládá krásně taková jasná emise té erupce z chromosféry. Takže to, co je tmavé, je fotosféra, více není až na ten střed té čáry, ale toto jasné je chromosféra. Vidíte, jak se to vyvíjí v čase, tady je to poměrně čára úzká, kompaktní, a postupně tady dokonce vidíte, že ta čára H alfa je velmi jasná a má velice široká křídla, podobně se to vyvíjí i tady. Tak tato pozorování jsou samozřejmě komplikovaná, tato pozorování pocházejí také z Ondřejova, ale jsou jako velice významná z hlediska fyziky těch erupcí, protože nám umožňují, čím více máme spektrálních čár a máme ten časový vývoj, tak z toho můžeme zkonstruovat vlastně model celé té erupce, jak se to ohřívá, jaká je tam teplota, hustota, rychlosti samozřejmě a tak dále. Tomu bych se možná ještě ke konci zmínil, když bude víc času. Tady je takový řez fotometrický tou čárou H alfa pro dvě různě silné erupce. Tohle je, řekněme, klidné slunce, absorpční čára, a pak, když se to trošku zjasní, nebo toto je možná spíš nějaká pláž, tak je to jasnější. A tady je mohutná silná erupce. Vidíte, že, že to záření, tady jsou intenzity, vlnová délka, vidíte, že to záření přejde z té absorpce do emise v té erupci, velice silná emise. My tady v Ondřejově pozorujeme spektra erupcí na velkém spektrografu horizontálním, který postavila firma Carl Zeiss Jena někdy v 80. letech. Máme dva vlastně takové přístroje vedle sebe. Tady je teda Jenčův celostát a tady je potom budova vlastního teleskopu a vlastního spektrografu. To je poměrně velký přístroj, tam je v ohnisku je průměr slunce asi 35 cm. A je to systém multikamerový, takže tam je asi 5 kamer CCD, které simultánně pozorují v různých spektrálních čarách. Takže máme informaci nejenom H-alfa, vápník, ale i třeba heliový čáry a tak podobně. Tak tento přístroj teď jako rutině používáme, ten je dokonce modernizován, byl firmou Projexo z Hradce Králové, která nám dělala automatizaci toho celého systému. Takže to je to, co používáme pro pozorování spektr z erupcí v Ondřejově. Tady je vlastně ukázka, tady vidíte ta dvě vlákna, jakési erupce, zrovna ten obrázek není moc nejhezčí, ten sink, tady jako s tím bojujeme, ale to je to celkem jedno teď. Tady je štěrbina vlastně spektrografu. Tady je jenom taková vlákna referenční, abyste věděli, kde se nacházíte. A potom ta spektra jsou vysokodisperzní s vysokým rozlišením spektrálním. Toto je čára H alfa, tak vidíte vlastně jako taková výrazná emise. A tady je potom krásné spektrum čáry H vápníku a tady je čára H epsilon vodíku.
takže tato spektra my pak používáme pro studium těch erupcí. Kdybyste se podívali potom na spektrum Slunce v širším rozsahu v oblasti fialové až ultrafialové, tak tady vidíte ty čáry vápníku, dvě, ty jsou teda ty správnoterové čáry absorpční. Potom v oblasti kolem 2800 angstrémů, to už ze Země nevidíme, že jo? Tam jsou velmi silné čáry magnézia ionizovaného, taky se značí H a K, ale malý písmenko. Tak ty teďka velmi dobře pozoruje americká družice IRIS, já vám ukážu fantastický video, jak to vypadá na družici, kde není žádný sink, krásné obrázky a spektra. A když jdete dál, ještě do oblasti fialové, tady vidíte také, že to kontinuum, které v optické oblasti je daleko silnější, tak to kontinuální záření klesá, klesá, takže v ultrafialové oblasti prakticky žádné kontinuum není, nebo je o mnoho řádů, třeba tohle je rozdíl 4, no dokonce 6 řádů, rozdíl 6 řádů, jo, v oblasti, kde jsou ty čáry vápníku a v oblasti, kde pozorují družice v ultrafialové oblasti. Takže to je, jako je velký rozdíl. Takže tady UV toho záření je málo, ale je tam spousta čár spektrálních, vidíte, že jich je tady celý les a ty čáry jsou velmi důležité z hlediska jako diagnostiky toho plazmatu, různých prvků. Tady je třeba čára Lyman alfa vodíku, to je velmi silná čára, nebo helium a tak dále. Takže toto samozřejmě také používáme, ale z družic. A tady je tedy ukázka z té družice IRIS americké, která teďka už asi 3 roky nebo 4 pozoruje, lítá na oběžné dráze, pozoruje spektra Slunce, nejenom erupcí, ale Slunce v té oblasti kolem 2800 angstrémů a ještě v druhé oblasti dál do ultrafialové kolem 1300 angstrémů. Tak tady je vlastně video, jak vypadá ta oblast aktivní na Slunci. Toto je štěrbina spektrografů a ten spektrograf jako tu oblast neustále tak jako skanuje, jo? Rástruje, tak to uvidíte, jak to přebíhá. A uvidíte tady krásně, jak se tady rozvine erupce sluneční. Vidíte, jak tady ta štěrbinka běhá. Ten obraz je naprosto perfektní, protože tam není žádný sín, že jo? Tam se nic se tam jako nerozmazává. Teď to bylo trochu saturované. Tady vidíte krásně ty smyčky, jak se vyvinuly. Takže to je vlastně stejná situace. Tady jsou vidět ta vlákna erupční, emisní a tady jsou mezi nimi ty smyčky. Takže my máme konkrétně z této erupce máme obrovské množství spektéra. To jsme teda nedávno taky Kondřejově tady zpracovávali. A na hvězdách taky v těchto čarách magnéziových byla pozorování, k tomu ještě dojdu. Tady je ukázka toho spektra, tady je vlnová délka, pixely na detektoru a vidíte tady dvě spektrální čáry v emisi. V silné emisi to jsou čáry toho magnézia. Tady je pak ještě jenom pro ilustraci, jak vypadá to spektrum v UV, to jsem říkal. No a teďka Slunce jako hvězda, my máme, teda my ne, ale Američani mají družici, která se jmenuje Solar Dynamic Observatory. Ta už lítá delší dobu a ta má na palubě celkem 3 přístroje. A to je vlastně takový monitor Slunce, fantastický úplně. Ta poskytuje obrázky celého Slunce v různých filtrech, každých asi 10 vteřin. Je to teda v ultrafialové oblasti. Pak je tam magnetograf, který měří magnetické pole na celém Slunci. Pak je tam přístroj, který měří záření v ultrafialové oblasti. Tady vidíte vlnovou délku, je to v nanometrech, takže to je od 20, no, je to tam od 10 do 1100, do 110, pardon, do 110 nanometrů, čili to je 1100 angstrémů. A to je vlastně celá daleká ultrafialová oblast spektra. A ta je pozorovaná tak, že vlastně je tam integrální tok záření z celého Slunce, takže to je jako by Slunce jako hvězda pozorovaná. Ale pokud na Slunci je v ultrafialové oblasti erupce, tak ta je tam vidět velmi dobře, protože to souvisí s tím, jak jsem vám říkal před chvílí, že v té UV oblasti není to kontinuum, takže to není nějak přezářený. Tak když tam na Slunci potom boukne nějaká erupce, tak v té ultrafialové části je velmi dobře vidět, když se odečte od sebe
ten signál erupční a ten jako přederupční, tak je to pěkně vidět. Já vám tady pustím to video, tady pak uvidíte spoustu čar spektrálních, ale tady jistá kontinua jsou, těm se říká ultrafialová kontinua, ale ta nejsou tak silná, jak jsme si ukázali předtím, o mnoho řádu slabší než ta optická. A uvidíte, jak se to krásně celé během erupce mění. Vidíte, že se tady začnou vyvíjet taková typická kontinua, to je vodík a tady je helium a plus teda spousta čár, tohle jsou spektrální čáry, které tam jdou do silné emise během erupce. Takže to je něco, co samozřejmě také pozorujeme na hvězdách a na Slunci to jde takhle udělat Slunce jako hvězda, ale v tom optickém oboru je to právě velký problém integrovat celé Slunce, protože tam ten kontrast je potom velmi slabý. Tady vidíte další ukázku krásnou, co můžeme dělat na Slunci. Tohle je zase z toho stejného přístroje světelná křivka ve dvou filtrech, co bychom viděli, kdybychom to pozorovali jako hvězdu, ale tady zároveň vidíme, jak to vypadá v těch filtrech přímo na tom Slunci. Takže my máme světelnou křivku z celého disku Slunce, ale zároveň vidíme, jak se to celé vyvíjí, nebo jak ta erupce vypadá přímo na Slunci v těch samých filtrech. Tohle je. Tohle to odpovídá tomuhle filtru a toto odpovídá tady tomu filtru. Každý filtr je nastavený na jinou teplotu. Takže to je jako také velmi zajímavé. No, teďka nechci příliš zdržovat nějakými teoriemi, ale já jsem vám říkal, že z těch spekter a z té fotometrie erupcí vlastně můžeme určovat fyzikální parametry té atmosféry erupční a její časový vývoj. Když se podíváte na to, jak vypadá sluneční atmosféra klidná bez nějakých erupcí, podobně vypadají i atmosféry těch chladných hvězd, tak to určitě také všichni znáte, že jo? Tady je výška v atmosféře Slunce, tady je fotosféra, ve fotosféře teplota klesá, tady je takzvané teplotní minimum a potom zase ta teplota narůstá, tady je chromosféra, v chromosféře teplota narůstá, protože tam je nějaký ohřev, že vlny nebo magnetické pole a potom teda tady je přechodová oblast, tady už je potom korona milionová. Ale co je na tomhle obrázku zajímavé, v této oblasti té fotosféry a chromosféry, tady je znázorněno, v jakých hloubkách vznikají které spektrální čáry. Protože každá spektrální čára nebo její část, třeba střed té čáry nebo křídlo té čáry, vznikají v různých hloubkách. Tak třeba tady jádro té čáry vápníků, v které jsme pozorovali ty erupce, tak to vzniká v takovémto rozsahu někde v té chromosféře. Takže je celkem logické, že erupce, které vznikají v chromosféře, vidíme v té čáře vápníku. Třeba jádro čáry H alfy vzniká někde tady, ale křídla H alfy už vznikají v fotosféře. Tady je to taková mezera mezi tím. No a tak dále, tady jsou další spektrální čáry, magnéziové čáry tady jsou. Vidíte, že třeba ta čára magnézia z té družice ta vzniká poměrně vysoko. Takže tím, když máme různé té spektrální čáry, které pozorujeme buď na Slunci jako klidném, nebo během těch erupcí, tak z toho můžeme, není to samozřejmě jednoduchý proces, je to poměrně složitý výpočty to jsou, ale můžeme z toho skonstruovat třeba průběh té teploty. Tady je dokonce takový graf pro různé vlnové délky, tady je to v nanometrech, kde vlastně se formuje to záření na té dané vlnové délce. Když tady máme tu teplotu v atmosféře Slunce, tak tady vidíte, že v té oblasti přechodové, kde ta teplota narůstá, tak tam vlastně to záření vzniká na krátkých vlnových délkách, to znamená v ultrafialové oblasti, a potom třeba v oblasti teplotního minima to záření vzniká na téhle vlnových délkách a pak se to zase vrací, že v oblasti radiové, třeba milimetrové, dneska tam bude pozorovat ALMA, to je velký projekt ESO, že a americký, japonský ALMA, tak to je potom teda zase pozorování těch vyšších vrstev atmosféry. Takže z toho zase můžeme skonstruovat ty teploty a tady vidíte potom porovnání, toto je
teplotní průběh klidného slunce, tady je trošku jiná škála, ale to nevadí, toto. A když bychom si vzali dvě takové erupce, jednu slabší, to je jakási F1, flare 1 a F2, jakási flare 2, silnější erupce, tak vidíte, že ten průběh teplot se silně liší od toho klidného slunce. A je to tak, že vlastně ta erupce má v té chromosféře, to je chromosféra, má tu teplotu daleko vyšší, než je teplota té klidné atmosféry, a to právě způsobuje ty různé emise, které tam pozorujeme. No a teďka k těm hvězdám. Takže to byl takový trošku úvod k těm slunečním erupcím, abyste měli jako představu o tom, co vlastně pozorujeme, jak to děláme a proč to děláme. Pokud jde o ty erupce na hvězdách, tak záblesky nebo erupce, anglicky flares, nebo používá se termín flashes, tak ty jsou pozorovány u různých typů hvězd, i u raných hvězd třeba nějaký záblesky můžete pozorovat, ale my se zde teda zaměříme hlavně na hvězdy pozdního typu, to znamená hvězdy 3D G, to jsou slunci podobné, M nebo K. Tak tohleto konkrétně jsou červený trpaslíci typu M, D znamená dwarf, jako trpaslík anglicky, M je třída spektrální a E znamená emisní, že tam jsou emisní čáry. Tak to je celá třída hvězd těchto červených trpaslíků, které vykazují poměrně bohatou teda erupční činnost. A jsou hvězdy jako třeba AD Leonis, hvězda, kde máte šanci, když máte trošku štěstí, tak máte šanci třeba během noci tam tu erupci zachytit. Jiné hvězdy samozřejmě mají třeba ty frekvenci menší, ale jako ty erupce jsou tam poměrně časté. Takže tady je několik ukázek jednotlivých hvězd, to nejsou dvojhvězdy, to jsou samostatné hvězdy. Hebe Lacerte, tato hvězda je poměrně známá, nebo AD Leonis je úplně nejznámější. Tady máte spektrální typ, tady jsou nějaké souřadnice a tady jsou vlastně magnitudy barevné UBV. Ty magnitudy. Takže třeba tady ta hvězda AD Leonis je v zásadě i pozorovatelná naším dvoumetrem, protože ty barevné magnitudy jsou kolem 10 nějak, tak zhruba tady jsou dokonce jasnější. Těch hvězd je samozřejmě celá řada, celý seznam, že? A kdyby někdo je chtěl sledovat nebo pozorovat, tak ty katalogy se dají samozřejmě celkem snadno získat. Tady máte vlastně takovou ukázku, jak ty hvězdy vypadají. Tohle je naše slunce, nebo Sun-like star, hvězda slunci podobná, kde teda máme to jádro, kde vznikají jaderné reakce. Pak je tam ta zářivá zóna, kde to záření difunduje směrem k povrchu a je tam poměrně vyvinutá konvektivní zóna, která vlastně generuje ta magnetická pole, která potom se vynořují na povrchu slunce a způsobují tam, že tam vznikají ty aktivní oblasti, skvrny a ty erupce, pochopitelně. Protože erupce vlastně nejsou nic jiného, než vlastně uvolněná energie z magnetických polí, odborně se tomu říká magnetická rekonexe, propojení magnetických polí, a přitom se uvolní ta energie, která se transformuje do různých druhů energie, do částic, urychlení částic, vlny, vedení tepla a tak dále, záření. No a tady je teda červený trpaslík, tam vidíte, že ta konvektivní zóna je velmi vyvinutá, v tom červeném trpaslíkovi je daleko, daleko rozsáhlejší než u slunci podobných hvězd, tohle je zase naopak modrý gigant. A tady jsou takové ukázky těch červených trpaslíků nebo těch chladných hvězd, kde se podařilo nějakým způsobem sofistikovaným odvodit, jaké jsou tam magnetické struktury, magnetická pole. A právě protože ta konvektivní zóna je velmi intenzivní u těch červených trpaslíků, tak ta magnetická pole jsou silná a vidíte ty smyčky, že jsou obrovské. Tady jsou obrovské magnetické smyčky, které zasahují třeba přes celou polokouli té hvězdy. To znamená, magnetická pole a potom, když tady vznikají ty erupce v těch smyčkách, tak i ty erupční smyčky budou určitě mnohem mohutnější a větší než na tom slunci, jak jsme si ukazovali.
pozorování eruptivních hvězd, speciálně těchto červených trpaslíků, probíhá ve světě. Já mám třeba kontakty s kolegy ze Seattlu, z Ameriky, konkrétně tady ten Adam Kowalski, to byl doktorant, nedávno končil svoji doktorskou práci, tak ten se velmi intenzivně věnoval těmto eruptivním hvězdám. Tady jsou dvě světelné křivky pro ukázku pro ty dvě hvězdy, o kterých jsem se zmiňoval před chvíli. Tady je ta AD Leonis a to EV Lacerte. Vidíte, je to taková světelná křivka, dost podobná tomu, co jsem ukazoval na Slunci u té čáry H alfa vápník, ale tady je to v optickém oboru, v širokopásmovém filtru. Tak tady je čas v sekundách, tady je dokonce asi čas v hodinách, ale to je jedno. Vidíte, že tady je prudký nárůst té emise, té erupci, podobně jako na Slunci, čili jakási ta impulzní fáze. A potom je tady jakýsi graduální dlouhodobý pokles, který může trvat tady v tom případě jako řádově hodina, to jsou 4000 sekund, tak zhruba hodina. Tady je ještě takový sekundární pík, to často bývá, i u této hvězdy je to vidět, kdy tam zřejmě dojde ještě k nějakému sekundárnímu uvolnění energie, tak to je celkem jako docela i běžná věc. Čili toto jsou takovéto světelné křivky, ty samozřejmě se... Jo, tady, pardon, to jsem možná mohl zatím přeskočit. Tyto světelné křivky, nebo ta detekce těch eruptivních hvězd, nebo monitorování, aby jsme zachytili tu erupci, tak to se dělá pomocí menších teleskopů. Tady třeba konkrétně ty hvězdy byly monitorovány metrovým dalekohledem s fotometrií na observatoři Apache Point. Observatory, to je v Novém Mexiku, ve Spojených státech. Takže tam oni prostě ty hvězdy jakoby monitorují, vybrané hvězdy, které jsou nad obzorem, tak monitorují pomocí takovéhoto v uvozovkách menšího dalekohledu, metrového tady. A jakmile teda tam zaznamenají nějaký nárůst té intenzity, tak vedle mají velký dalekohled, kterým potom mohou pořizovat spektra, to je 3,5-metrový teleskop, Apache Point Observatory, na stejné observatoři, tak to je 3,5-metrový dalekohled, který má širokopásmový spektrograf, nízkodisperzní, to znamená, oni jsou schopni tam pořídit spektrum té eruptivní hvězdy s krátkými expozitními časy, protože ta disperze je malá, v rozsahu několika tisíc angstrémů, a to je naprosto fantastické, to my u Slunce třeba ani nemáme, i když tam máme hodně světla, bohužel. Dneska třeba ve světě neexistuje širokopásmový nízkodisperzní spektrograf na erupce na Slunci. My jsme takový malý vyvinuli teď v Ondřejově, testujeme ho, tak z toho máme už nějaké první výsledky, ale to zase třeba někdy jindy. Tak toto je přístroj a tady je ukázka spektra třeba té hvězdy AD Leonis v určitém čase. To taky dělal ten Adam Kowalski. Tak tady vidíte třeba spektrum v rozsahu od 3,5 tisíc angstrémů do asi 5 tisíc angstrémů. A tady toto je vlastně rozdílové spektrum, to je vlastně jakoby ta čistá emise, to znamená to, co ta hvězda produkuje během erupce, minus to spektrum klidné hvězdy před erupcí. Takže to je rozdíl. A tady vidíte výrazný třeba intenzitu toho kontinua. Toto je vlastně optické kontinuum, že? Které tady je velmi silné, to má jakousi, když se to proložilo Planckovou křivkou, tak to má teplotu přes 10 000 Kelvinů. Na Slunci to optické spektrum, když ho proložíte Planckovou křivkou, tak má teplotu daleko nižší, že jo? 5-6 000 Kelvinů. Takže tady to spektrum je velmi silné v té erupci, ale na vlastní hvězdě to kontinuum má teplotu daleko menší, kolem 3000 Kelvinů, protože to je chladná hvězda, že? Červená. Tak tam povrchová teplota těch trpaslíků je 3-4 tisíce Kelvinů, takže ta Planckova křivka tam má samozřejmě daleko nižší. Tak tady je vidět velký rozdíl mezi tou erupcí a tou klidnou atmosférou, proto tam ty erupce jsou velmi dobře pozorovatelné na těchto hvězdách. I fotometricky, bez spektrem. Tady je třeba kontinuum v oblasti Balmerova kontinua, to je zase
kontinuum, které vzniká rekombinací vodíku. A to je velmi silné kontinuum, které pozorovat na Slunci, jako je velký oříšek. Mnoho lidí se o to pokouší, ale na hvězdách je to poměrně jednoduchý a je tam to kontinuum silné. Tady je třeba Balmerova série vodíku, čáry Balmerovy série vodíku. To jsou všechno vodíkové čáry tady. Takže takováto krásná spektra lze pořídit, když se vám podaří tu erupci zachytit. Tady je zase jiná, ta hvězda eruptivní, kde to spektrum vypadá trošku jinak, ale je to podobné, že zase tady jsou ty emisní čáry Balmerovy. No a co je teďka zajímavý vlastně na tom všem, je to, že když máme ta spektra těch eruptivních hvězd, tak třeba tady je ta hvězda AD Leonis, tak my si můžeme vlastně pro jednotlivé spektrální čáry vynést křivky světelné. Takže tady je zase čas v hodinách. Tady je jakási normalizovaná intenzita na jedničku. A toto jsou spektrální čáry vodíku, H alfa čára, H beta, H gamma, H delta. Pak je tady jakési kontinuum. A tady je zajímavé, to je čára Helia, ty žlutý tečky. A nejzajímavější je vápník, zase ta čára ionizovaného vápníku, to jsou ty modré tečky. A vidíte, že ty světelné křivky vypadají jako úplně jinak pro různé ty čáry. Zdaleka nejsou stejné, ještě líp je to vidět tady u ty hvězdy této. Na tom je nejzajímavější, že třeba ten vápník má úplně jiný průběh světelné křivky než všechny ostatní čáry. Ty ostatní mají takový prudký náběh, ten impulzní, že? Jako to vidíme v těch vláknech. Pak je tam ten pokles. Ta H alfa ještě má tady, ještě tady je takový ten druhý sekundární pík, který jsme viděli i na těch fotometrických křivkách. Ale třeba ten vápník má takový náběh daleko pozvolnější tady v té části. A maximum záření toho vápníku je až někde tady, což je řádově 20 až 30 minut po maximu té čáře H alfa. To na Slunci vůbec nepozorujeme. A teď jako je samozřejmě otázka, čím toto může být způsobeno. To zatím není vybádáno, ale moje představa je, že to určitě bude souviset s tím, že na těch hvězdách se nám právě míchá dohromady vlastně ta vlákna, to záření z těch vláken a z těch smyček. A pokud ty smyčky budou velké, protože to magnetické pole tam je silné a budou hodně svítit, tak vlastně ten časový vývoj v těch smyčkách může vypadat úplně jinak v různých čarách než v těch vláknech a to může způsobovat takovéto rozdíly. Takže my to teďka momentálně třeba tenhle problém se snažíme nějak zkoumat teoreticky a počítat modely těch smyček, jak svítějí a jak se to může v čase vyvíjet. Takže to je velmi zajímavá věc. Bohužel těch pozorování za stolik není, protože jednak tolik lidí se tím nezabývá ve světě a jednak zase to není tak jednoduché spektra těch erupcí zachytit. Ale máme řadu takovýchto unikátních spektr z té Apache Point Observatory. No potom jsou teda, to už jsem se zmínil na začátku, existují teda i dvojhvězdy například, eruptivní, tak tady je zase několik takových příkladů, těch eruptivních dvojhvězd. Ty jasnější by se také dali pozorovat třeba u nás. My jsme zkoušeli, právě s tou studentkou z Brna jsme zkoušeli a tady v Ondřejově za pomocí kolegů ze stelárního oddělení jsme zkoušeli pozorovat tady tu hvězdu V1054 Opiuchy v Ondřejově na 2 metru. A my tady máme tedy spektrograf, který je relativně vysokodisperzní, takže pořizuje spektra jenom v uším rozsahu vlnových dílek, ne teda širokopásmové spektrum jako z té Apache Point Observatory. I když teď tady máme systém, který byl vyvinut v posledních letech, tomu se říká ešeletový spektrograf a ten umožňuje pořizovat spektra v širokém rozsahu s menší disperzí, tak tady třeba vidíte část spektra, kde je čára H alfa. Toto je teda spektrum té hvězdy, ale v klidném stádiu, to není erupce. Erupci jsme jako tam nechytili zrovna. Jo. Ale tady vidíte, co je zajímavé, že ta čára H alfa na té chladné hvězdě na tom červeném trpaslíkovi je v emisi, zatímco na Slunci je ta čára v absorpci. To je zase další zajímavost, když tam pak třeba to plazma začne proudit a začne se pohybovat,
tak tím, jak, jak to plazma proudí, tak se vlastně ta absorpce posune doplerovsky vůči tomu záření, které tam dopadá z okolní hvězdy, a to může způsobovat řadu komplikovaných efektů, které se ve finále projeví v těch světelných křivkách. Tady jsou vápníkové čáry, infračervené, tak ty jsou zase naopak absorpci, podobně jako na Slunci. Takže to je docela zajímavý, to je ukázka, že se podařilo s expozicí krátkou, řádově, já si to přesně nepamatuju, ale to byla nějaká expozice několik minut, podařilo se získat taková spektra. Takže bychom byli i rádi, kdyby se toto dalo realizovat dál. My teď jako Pavel to ví, taky Suchan, hledáme jako taková témata pro ten dvoumetr. Že? Dvoumetr je přístroj velký, drahý, je tam řada lidí, v něj pracuje, i technicky je to náročné. Tak samozřejmě tam se vždycky pozorovaly proměnné hvězdy, to byl takový klasický program. Ale řada lidí odešla už, nebo třeba Petr Harmanec odešel do Prahy na fakultu a jiní. Takže teďka se tam rozjel trošku program Exoplanet. Já nevím, jestli znáte Petra Kabáta, který tam teďka k nám byl přijat. On byl dlouho byl ESO v Chile. Tak ten tam rozjíždí určitě takový program studia Exoplanet. A bylo by i zajímavý třeba zkusit teda pozorovat ty erupce, fotometrii, spektroskopii erupcí. Ale k tomu je potřeba, aby to někdo jako monitoroval, ty erupce jako hlídal a dal nám teda vědět, že můžeme třeba tam začít pozorovat na spektra. My jsme to zkoušeli tady s 65. Ondřejovskou monitorovat, no tak jako jde to, ale je to logisticky náročné, musí se to zorganizovat. Takže kdyby byl někdo měl o tohle zájem, o tu tématiku, třeba nějaký student nebo někdo, by to jistě bylo užitečné a zajímavé. No a nakonec bych se jenom zmínil ještě o Keplerovi, tak družice Kepler, NASA, to znáte všichni, ta byla původně, vlastně, nebo její hlavní cíl byl monitorovat takzvané to Keplerovo pole, Kepler Field, a monitorovat ty hvězdy za účelem sledování exoplanet, ale právě protože tam je spousta hvězd, které jsou také eruptivní, jednak tyhle ty trpaslíci červený, ale i řada hvězd Slunci podobných, typu G, spektrální 3G, tak ten Kepler vlastně se mu podařilo zachytit velké množství erupcí za tu dobu, co pozoroval. A některé z nich jsou velmi silné erupce, takže Japonci, kteří to potom zpracovávali, tato data, celý tým studentů na tom pracoval a to zpracovali. Takže když budete pozorovat nějakou hvězdu, jednu, tak máte malou šanci, že tam zachytíte nějakou velkou erupci. Ale když máte celé pole těch hvězd, kde jsou, já nevím, stovky tisíce hvězd, tak statisticky se vždycky stane, že za období třeba půl roku tam nějakou takovou erupci zachytíte. Tak oni skutečně tam takové erupce zachytili. Tady je ukázka jedné hvězdy. Nevím, které, tady je nějaké její číslo, ale to je jedno. Tak tady vidíte vlastně fotometrické variace. To je v optickém oboru, to je vlastně kontinuum optické. Tak vidíte tady fotometrické variace spektra, tak ty jsou způsobeny tím, že na té hvězdě je skvrna velká a ta hvězda rotuje a ještě to vytváří takovýhle periodický změny, tak to je celkem i známé. Ale na pozadí těchto periodických variací vidíte potom takové krátké záblesky, to je tady, tady je další, tady to vidíte. Tady je ten záblesk třeba zvětšený a vidíte, že ta světelná křivka toho záblesku je velmi podobná světelným křivkám těch erupcí na těch hvězdách, případně i na Slunci. Prudký nárůst, impulzní a graduální pokles. Akorát vtip je v tom, že tady ty změny v absolutních jednotkách jsou velké, takže to je skutečně velmi silná erupce, takové na Slunci nepozorujeme. Jsou odhady, jsou samozřejmě udělány odhady té energie a kolik by to bylo, tak na Slunci, když máte hodně velkou erupci, třeba té 3DX, tak ta erupce vyzáří za celou tu dobu jejího trvání, vyzáří energii tak maximálně 10 na 32 ergu v ergách. Můžete si to převíst na jiný jednotky. A tady u těch super erupcí to je až o několik řádů víc. Tvrdí se, že to může dosahovat až 10 na 35, 10 na 36 ergů.
Ono to souvisí také s velikostí těch skvrn na hvězdách, na Slunci, když máme ty skvrny poměrně malý, že to je jakoby disk hvězdy, tak na Slunci vidíme nějaké takovéhle skvrnky, že jo? Málo kdy už takovéhle. A tady k tomu přiřadili ti autoři energii, jakou by mohli produkovat v těch erupcích, tak tady je 10^32 Ev, tak to je typický sluneční případ. Ale potom, když se ty skvrny zvětšují, a tady vidíte skvrny třeba obrovské, které mohou být na těch chladných hvězdách, tak tady skutečně ta energie dosahuje až 10^36. To je energie vyzářená tou erupcí. A to zjasnění té optické oblasti v tom svém kontinu je prostě jako docela výrazné pro celé záření, celý tok té hvězdy, třeba 15-20%. Toto samozřejmě není nic dramatického, co by mohlo zahubit případné obyvatele exoplanet kolem takové eruptivní hvězdy. To je mimochodem dneska velmi zajímavé téma, exoplanety kolem těchto eruptivních hvězd a jak takové erupce na hvězdách mohou působit na teda ne na obyvatele, ale na ty planety, že jo, na ty exoplanety. O tom byla vloni třeba konference IAU na Havaji. Tak to je velmi zajímavé téma. Vlastně to by vás taky asi zajímalo, jak ještě sekci i pro exoplanety. Ne? Tak tím se my úplně přímo nezabýváme, ale je pravda, že takovéto změny toho záření v té supererupci jako celkem nemají žádný velký vliv na Zemi. Kdybyste si to promítli, kdyby Slunce se takhle měnilo, ten jas, tak to není, že jo? To máte prostě, Slunce svítí, nesvítí, jako jo. Přijdou mraky a nesvítí a v noci taky nesvítí, jo, a takže to jsou daleko větší změny, než jsou změny takovýhle fotometrický během těch erupcí. Ale vtip je v tom, že takovéto obrovské erupce, ty supererupce, produkují obrovské toky částic a rentgenového záření, které kdyby zasáhlo Zemi, tak je to katastrofa. Takže proto se říká, že ty se supererupce, kdyby byly na Slunci, teď se špekuluje o tom, jestli někdy může taková super erupce na Slunci vzniknou, tak to by samozřejmě bylo katastrofický, ale ne proto, že se tam zvýší jas v té erupci v tom optickém oboru, jo, fotometricky, ale proto, že tam právě při těch procesech vzniknou částice a proudy částic relativistických, které na Slunci taky jsou, že jo, a když je tam daleko menší erupce na Slunci takováhle a zasáhne to Zemi, tak víte, co to tady způsobuje, to se běžně říká, kosmický počasí, to jsem zmínil na začátku, tak tady by to bylo samozřejmě dramatické. Takže to je tohle. No, já nevím, teda ono už asi hodina uplynula, tak já možná skončím. Já jsem tady měl ještě pár slajdů, jak třeba modelujeme ty erupce, ale to bych nechtěl zdržovat. Ne, ještě určitě nezdržujete, můžete pokračovat. Já jsem se rozhodl, že se přesunu na odpolední program. Kdybychom nestihli ten oběd stejný, takže abychom to nezkracovali, tak to můžete ještě dopovídat. Tak ještě 5 minut. Určitě. Jenom na závěr, jako já jsem to jako si dal úplně nakonec, že nechci vás tady jako otravovat nějakými teoriemi pochybnými. Tak jenom krátce, jo. Ty erupce, o kterých jsem tady hovořil na Slunci nebo i na hvězdách, tak my si to představujeme, já už jsem to tady říkal, že to jsou takové velké smyčky magnetické. Tak tady vidíte magnetickou smyčku, magnetické pole, takové znázorněné, které je ukotvené někde v té chromosféře, takže tady jsou ty H-alfa vlákna, anglicky se tomu říká ribbon, a ribbon je anglicky páska vlákna. No a ty smyčky teda zasahují do té korony a tady někde nahoře nad těmi smyčkami je oblast, kde právě se ty magnetické siločáry propojují. Vidíte, tady jsou těsně u sebe ty siločáry a to propojení těch opačně orientovaných siločár je vlastně ta rekonexe. Tam se magnetické pole jako propojí, zjednoduší se a ta energie, která je naakumulovaná v tom magnetickém poli, tak se uvolní a tady vlastně dochází k uvolnění energie. Tady se třeba urychlují částice, elektrony například, které potom letí podél těch smyček, že elektrony letí podél magnetického pole, nemůžou letět napříč, tak ty elektrony nabité letí podél magnetického pole dolů. A ty proudy elektronů tady bombardují vlastně ty nižší vrstvy atmosféry a ohřívají je. Tak to je princip, pak to celé svítí v rentgenu, že a tak dále, to už je složitější. To je vlastně takový princip toho modelu hvězdných, i slunečních, i hvězdných erupcí. A
zatím vlastně to, co se všechno dělalo pro ty hvězdní erupce, tak bylo odvozené od slunečních modelů, od slunečního modelování. Takže všichni si to takto jakoby představují stejně, ono to tak asi bude, ale vlastně ta spektra, která třeba pozorujeme na hvězdách u erupcí, tak se interpretují pomocí právě tady toho ohřevu v tom zakotvení těch smyček, ale už méně se bere v úvahu třeba to, že můžou zářit i ty smyčky samotné, a to, jak jsem vám právě říkal, by mohla být jako, by mohl být takový klíč k tomu pochopení, že ty světelné křivky v různých spektrálních čarách vypadají jinak. Tohle už jsem tady ukazoval. Tohle je jednoduchý model, jak se dá odvodit průběh teploty s výškou v atmosféře z těch jednotlivých spektra. To je statický, v čase nemění, máme prostě pořízená nějaká spektra a teďka řešením určité soustavy rovnic pro přenos záření a tak dále, tak můžeme odvodit takovéto průběhy teplot. Tak to je celkem jednoduché, ale tohle se nedívejte na to radši, než si strašit. Ale tohle to je vlastně nejsofistikovanější model, který vlastně dnes existuje. Tomu se říká zářivá hydrodynamika. A je to vlastně soustava, je to celkem jednoduché, ale je to soustava rovnic, která vám popisuje vlastně chování plazmatu, jeho dynamiku, rychlosti, teplotu, hustotu a zároveň i to záření. Jak to záření interaguje s tím plazmatem. Tady je rovnice continuity, rovnice pro moment a tady jsou potom rovnice pro energii. Tady třeba ta rovnice pro energii obsahuje ty členy s tím ohřevem, těma elektronama a zase zářením se to plazma ochlazuje. Když to plazma září, tak se ochlazuje, protože to záření sebou odnáší energii. A tady jsou pak rovnice pro to záření, jak tam vlastně se šíří to záření. A celý tento systém nelineárních rovnic se potom řeší na velkých počítačích složitými poměrně metodami. Dneska existují dva kódy numerické, které proto byly vyvinuty. Jeden byl vyvinut na univerzitě v Oslo, ten se jmenuje Radin, a druhý jsme vyvinuli tady v Ondřejově, takový tým lidí, ten jsme nazvali Flerix. A zrovna nedávno, teda minulý týden, jsme dokončili testy těch dvou kódů, podrobné testy, protože to je tak složitý, že vlastně, když máte jenom jeden kód, tak nevíte, jestli počítáte něco dobře nebo ne. Tak jsme udělali testy těch dvou kódů a tady je dokonce vidět ten výsledek. Je to úplně překvapivý, až jsme se tomu úplně divili, protože to červené, to je ten Radin, a to modré, to je ten náš kód. Jo. Tady je teplota. Toto je vývoj teploty atmosféře, která je ohřívaná tím svazkem. Snad to je trošku vidět. Tohle to je vlastně časový vývoj, protože všechno se to mění v čase. Začíná to, tady si vidíte tu slabou čárku, tak to je vlastně ta atmosféra klidného slunce, kterou jsem vám ukazoval na začátku. Tady je ta fotosféra, teplotní minimum, chromosféra a korona. Tak od té se začíná, pak se tam pustí silný svazek elektronů, který tam začne interagovat s tou atmosférou a celé se to v čase vyvíjí. Tohle je 2 vteřiny po spuštění toho svazku, 10 vteřin, 16 vteřin po spuštění toho svazku. Vidíte, jak na škále 16 vteřin ten průběh teploty se dramaticky mění, jak se to tady už po 10 vteřinách, jak ta atmosféra určitě počátečně ohřátá z teploty řádově 10 000 kelvinů, skoro na 100 000 kelvinů. Pak tady vznikají ještě různé takové vlny a tady je potom, tady už to zase pomalu potom jako chladne, protože ten svazek se potom jako vypne. A tohle to je potom průběh hustoty. Takže to je ukázka, jak vlastně ta reálná atmosféra se dá modelovat. Je to velmi složité a z těchto průběhů potom teplot a hustot se dají potom spočítat ty spektrální čáry, jak by měly vypadat, a můžeme je porovnávat s tím pozorováním. Pro nás je teda velmi cenné, že ty dva kódy dávají téměř stejné výsledky, což ukazuje, že dva úplně různé programy složité jako můžou dát nějaké reálné výsledky. Tak to jenom bylo tak na závěr, na ukázku, co i tady děláme v tom Ondřejově, že nejenom pozorujeme, ale děláme i takovéto věci a všechno souvisí se vším. Tak děkuji za pozornost. Já děkuji za představení této prezentace o těch erupcí slunečních a hvězdných a otevírám teda připravenou diskuzi krátkou, takže jsou nějaké otázky, dotazy, můžete se ptat. Když se ptejte na cokoliv, nebojte se.
Ten robotický dalej kohled, pořád je ještě v testovacím provozu, nebo už jsou změny? Že jste dobře informován. No je to tak, je stále takové na jakémsi testovacím provozu. Tam trošku byly problémy s tím, že to vzniklo jako idea prostě tady vyvinout robotický dalekohled na pozorování slunce, víceméně jako vlastními silami v Čechách, jo, nekoupit nějaký hotovej, tak proto tu optiku dělali v Turnově, kde teda máme s nimi velké, jaksi dobré zkušenosti, optické laboratoře v Turnově. Tam je teďka dokonce nová, úplně nově vybudovaná laboratoř, jmenuje se to TopTech, možná jste to slyšeli. A oni tam mají prostě z evropských peněz dostali dotaci, tam mají zařízení asi za 180 milionů korun, přístroje na výrobu optiky. Pro nás třeba dělají optiku pro kosmické dalekohledy. Náš ústav je zodpovědný za koronograf kosmický, který poletí ke slunci, Solar Orbiter, a potom ještě za velký koronograf kosmický, který bude lítat kolem Země. A to bude koronograf, to dělá Evropská kosmická agentura. To budou vlastně dvě družice, které budou od sebe 150 metrů vzdálené. Hlavním účelem experimentu je testovat let ve formaci, aby na oběžné dráze ty dvě družice letěly přesně ve formaci, kterou požadujeme. To je do budoucna pro velký kosmické experimenty. A tak se to využije, že se tam dá koronograf, který bude orientovaný ke slunci, takže ta orientace těch dvou družic musí být přesně ke slunci. A ta první družice bude mít na sobě umělej měsíc, umělej zástin, a ta druhá 150 metrů za ní ponese dalekohled s filtrama a bude to vlastně fungovat jako takový umělý zatmění slunce. Tím právě, že ta první družice bude daleko, tak tam nebudou vznikat problémy s rozptýlením světlem a přístrojový efekty. Tak to dělá Turnov, tyhle ty optiku pro tyhle přístroje pro nás. Ale je to zatím tak testované. Tak jsem vás asi příliš unavil nebo znudil, já nevím. Tak doufám, že aspoň jste si získali nějakou představu o tom, co jsou to ty erupce na slunci a na těch hvězdách a co se v tom dá jakoby dělat. A jenom na závěr bych chtěl říct, že právě třeba i amatérská pozorování by byla velice cena. Já vím, že tady někteří z vás to dělají, třeba kolega, že jsme spolu diskutovali o tom. Tak by byla určitě velmi cenná, jde jenom o to, jak to propojit s tím, co děláme my, že, aby to teda mělo nějaký smysl a nějakou souvislost. A pro nás by bylo nejcennější prostě udělat nějaký systém monitorování těch erupcí na hvězdách, tak aby jsme třeba mohli přejít rychle třeba ke získávání spektr tady nebo někde. Tak to je právě problém, že třeba tady těch hvězdních erupcí, oni jsou třeba v deseti, za 10 minut jsou odezí. No, to na slunci taky. No. Některý trvají díl, ale je to řádově v takovýchhle časových škálách 10 minut, 10 minut. Někdy na tom Ondřejov teda jako s rychlostí nastavení 2 metru, že by byl schopen jako na pokyn, že je erupce, takže jak dlouho to asi nejde. No tak teoreticky by to šlo, to se musí logisticky domluvit. Že? Tam běží nějaké programy na 2 metrů a když se s těmi lidmi člověk domluví, že by jim třeba nevadilo, když mají třeba nějaké pozorování, který nemá dlouhý expozice, přerušit to, tak na pokyn teda přes třeba telefon nebo přes internet. To nastavení toho daleko není tak pomalý, že? To jste viděli, tam je to řízený roboticky celý. Že? Můžu se to ještě k tomu 2 metru? Když teda ta erupce odezní za 10 minut, tak když to bude nějaká 10. magnituda, tak ta integrační doba přece musí být třeba hodinu. Ne, to není hodinu. To, co jsem tady ukazoval, ty spektra, to nebyly hodinové expozice. To byly expozice nějak asi několik minut. A to je normálně na tom QD spektrografu? No. To bylo v QD spektrografu, to byly expozice několik minut. Tady to. A to bylo klidný slunce, když je tam erupce, jak je tam ta intenzita větší, tak by to třeba byla o něco kratší expozice. Takže to je v řádu tak jako kolem minuta, možná několik minut. Tak samozřejmě, pokud ta erupce vytrvá 10 minut, no tak to pokrytí nebude moc hustý, bude tam mít několik expozic, ale zaplať pámu za ně, budou mít prostě pár spektr. No to je problém, že u těch černých trpasíků oni se pohybují kolem ty 13-14 magnitudy. No ale ne všichni, tady některý byli i kolem 10. Já vím, jsou slabší některý. Právě na tom Apache Point observatory tam mají teda
3,5 metra, tam už je to lepší, že? Tam. No a jaký je pak signál všum tady u těch spektr? Protože my, když tam děláme ty dvojhvězdy, co mají nějakou 9., 10. magnitudu, tak to musíme fakt exponovat strašně dlouho. Jsou... No tak, viděli jste tady. Viděli jste tady ty obrázky, já nevím, čeho tady. Ukázat. No tak, to není tak špatný. Jak je to rozlišení, že jo, ještě lepší. Tady třeba ta H-alfa je pěkně vidět, že jo. Kdyby tam byla erupce, tak to bude vypadat jinak samozřejmě, že jo. Tady vidíte nějaké absorpční čáry. Tak to kontinuum samozřejmě je zašuměný nějak, ne? No, to by se muselo s tím experimentovat. Že? Samozřejmě 2 metry asi není úplně ideální přístroj pro ty erupce, ale dá se použít asi. To je věc. Jestli mohu otázku, existuje třeba z těch keparovských dat nebo z ostatních nějaká statistika délek těch erupcí, nějaké třeba omezení, jsou zaznamenány třeba i velmi krátké erupce, trvající v řádu třeba jednotky minut, nebo... Myslíte z Keplera? Ne, obecně. Obecně, jestli existuje, jestli ty fyzikální procesy mají nějaké omezení. No, takhle, jistě, no tak třeba na Slunci ty časové škály jsou různý, může to být třeba 2 minuty trvat, takže to trvá třeba půl hodiny. Takže to je docela široká škála, nejsou to hodiny teda samozřejmě, jo. Ale může být na Slunci třeba nějaká malá kompaktní erupce, která trvá několik minut třeba a pak vyhasne. Jo. A může tam být silná ta erupce X třeba, která naběhne do toho maxima během třeba 5-10 minut a potom třeba půl hodiny, hodinu chladne. Jako, jo. Záleží to na velikosti toho jevu. A i pokud se jedná o ty hvězdné erupce, jestli tam existuje třeba nějaká statistika poměru třeba rozdílu fluxu ku délky nebo něco takového, existuje? No, to je zajímavá otázka, já přesně vám neodpovím, teda to zase tak zmapovaný nemám tohle, ale můžu se podívat na to, je to... Na něco podobného možná mám trošku pro tu geje vlastně udělaný takovýhle nějaký už jako statistiku jako délka versus amplituda takové věci. To by třeba se dalo dělat i amatérsky takovéhle věci, že z fotometrie takovýhle. To by se jistě dalo a takové statistiky by byly užitečné i pro nás, to by se dalo i publikovat. Takže myslím, že nejsou další otázky, jaká děkuji ještě jednou. Děkuji za pozornost.